Zaostří, kurva. No pak se nevím. On má disky, to čunko. Takže, čau lidi, momentálně se nacházím na svém maturitním plese, kde jsem totálně nalitej. Totálně na sračky. Pane bože, co to tady točíš za A video? úplně... Co tam je napsaný? Jsem high! Jsem high! A Můžeš ukázat do kamery prdel? Jo, pojď na to. Pojďte na to, ukažte prdel, vole. Pojď. Musíte roztáhnout, já nevidím, musíš světlo. Pojďte, prdel. Pane bože! Ježíši Kriste! A s takovýma hovadama chodím kurva do třídy, takže si vole nemyslete, vole, pičo, nevím. To ještě nejsou hovada. Myslím, že to tady někdo... Bože ty milý! Pičo, já končím. Kurva, fuj!